Ahoj, já jsem Oki a vítám vás u dalšího Robloxu. Opět jsem tady sama. Všimli jste si, že poslední dobou vycházejí videjka, nebo jsou části videjka, kde jsem sama? Divný, víte proč? Nemám ráda, když mám totiž v pokoji Vendu a on tady dneska celý den není, takže já natáčím. Ok, pustíme se rovnou do toho. Mám tady Mol Tycoon, co jsem tak jako koukala, nebo furt mi to Venda doporučovala. Původně jsem si říkala jako ne, to je prostě nebude ono, když to točíš i ty a blablabla. Původně jsem to chtěla streamovat, ale nakonec jsem si řekla, že to natočím a třeba v budoucnu udělám z toho stream, ještě uvidím. Mě totiž předtím, když jsem to chtěla poprvé točit, tak mi nešlo nahrávání, že jsem si postavila ten barák a pak tak asi nic, ale nic jsem nekoupila, takže to mám úplně, úplně totálně prázdný. Můžete si všimnout, jo, všimněte si můj krásný obchod. Myslím si, že byste si tam hodně věcí koupili. Já si teda tady šetřím, mám skoro 2000, což je jako fajn. Tady teda první věc, kterou mi to jako nabízí, já absolutně nevím, jak se to hraje, protože jsem to u nikoho, jako já vůbec na videa nekoukám, jako otostní zahraničních youtuberů nebo tak, takže absolutně nevím, jak se, jako by ani od Vendy, takže absolutně nevím, jak se to hraje, což je většina her. Takže já většinou mám tipy od vás, takže buy security. Oh, to je hustý, okay. Typuju tím, že teda čím víc věcí teda já koupím. Okay, tak to bude trošku víc na rozmyšlenou. Buď tady mít elektroniku, zmrzlinu, anebo další elektroniku. Jo, a tady je jako malý obchod, jako elektronika, jako by mobily, tablety, počítače a blablabla. A tady mám velkou elektroniku, jako by bílý zboží, lednice, sporáky a tak. Budíš, většinou, když se podíváme do obchodu a vlezem do ní, tak většinou dole máme teda zmrzliny, v podstatě cukrárny a po případě banky. Typu, že tady asi banka nebude, ale dáme si tady zmrzlinu. Budíš, takže já budu teda vytvářet. Vážně mám koupit světlo? Ne, tohle já kupovat nebudu, já jdu nejdřív udělat si obchod, abych mohla dostávat víc prachu. Lepší prachy tady. Dobře, koupím si teda tady kornouty. Zmrzliny. Lidi, jakou zmrzlinu máte nejradši? Pamatuju si, když jsme hráli Ice Cream Simulator, tak si vzpomínám, že jste mi tam hodně psali čokoládová, vanilková. Pár se se mnou trefilo, co se týče pistáciový. Ano, mám ráda strašně pistáciou, ale ne všude jí mají s dobrou. Ne všude. Většinou je to taková ta prášková, která není fakt dobrá. Fakt není. No nic, vrátím se zpátky k tomuhle tomu. A vím, že hodně lidí tam psalo i šmoulovou, ta je dobrá, hodně sladká, pro děti je to fajn, ale jsou i lepší. Pardon, kdo jí má rád, ale jako je dobrá, ale lepší, lepší, lepší. Oh, já mám zmrzlinu. Jahodová. Jahodová. Co hodně lidí má rádo, taky. Oh, člověk! Mně se budou chodit jako lidi. Kámo, já tady ještě jako dělám vůbec ten obchod, tady ještě nic není, tady má být zavříno. Jinak teda tohleto, já když za... Dej to pryč. Oh, zavřu? Otevřu. Oh, to je dobrý. Vidíte. I z takovýhle malý věc jsem vypleskla. K čemu mi bude výtah, když ještě nemám ani druhý patro? Já ty lidi sem asi nechám chodit. Protože chci peníze. Oblečení, jo, a dole ještě oblečení, to je taky pravda. Takže my tady máme oblečení, tady máme. Jo. Okay. V podstatě další oblečení, akorát jsou to boty. A tady máme. Dobře. Tohle by se mi celkem to beauty, beauty, beauty. Tyhle ty jedno z toho bychom si sem mohli dát. Dáme si sem tohle. Dáme si sem tohle. Tohle teda taky hezky tady, jakože. Dobře, už na to nemám. Oh, tahle jsou dobrý vlasy, teda v životě bych si je nekoupila, ale jsou to dobrý vlasy. A tohle tady, jo, to je za Robuxy. Nemám ráda věci za Robuxy. Koupím teda tady, co. Ten shelf by se sem možná hodil. Jasně, tady máme různý šampony a tak. Budíš. Mám na to? Nemám na to. Tím pádem já si tam stejně musím nejdřív pořídit nějakého člověka, který nás, nebo který je bude obsluhovat a jeho další, jo, v pohodě, takže já budu muset koupit ještě tohleto, aby mi tam vůbec někdo šel. Zmrzlina, takže typuju, že tady asi preferujeme jenom jahodovou zmrzlinu, nebo popřípadě malinovou, nebo kdo má rád růžovou, jedno z toho. Už mám tisícovku, dva,
8, dobrý, teď už by to možná mohla bych to koupit. Jo, dobrý. Takže takhle další, jasný. Máme teda další, co to má na hlavě? Víte, co mi to připomíná? Řeknu vám to. Týpka, která, nebo já nevím, jak se to teďka jmenuje, ty vogo. No prostě taková ta nestvůra, je to většinou žena a má na hlavě ty hady, tak přesně to vypadá jako její účes. Že to jsou malí hadi a tohle to jsou malí hlavy, ty světlý části, jo? To je fakt divný, okej. Okay. Já teda koupím další věc, tady nevím, co jsem koupila, okej. Okay. Aha, jo. Dobře, to kupovat nebudu, já si pořídím další obchod, protože co chci? Víc peněz. To je prostě dnešní cíl, abych udělala aspoň to první patro. Oh, rostliny, je pravda, že tam je hodně často nějaký květinářství nebo takhle, ale chci to mít hned vedle vlasového studia. Jo, chci, nebo nechci? Jo, chci. Chci to mít hned vedle, sice to je takové nepraktické, ale berte to tak. Budete dát svoji ženu budoucnu, jo, ne teďka, ale budoucnu, svoji ženu do... Někam ohledně toho, aby si něco napadla teda na tu hlavu, nebo si pořídila něco, co si tam může napadlat. A vy během toho, protože vás to nebaví, taky budete koupit hezký knížku, to je celkem romantické, bych řekla. Ok, možná ne tolik, jak jsem si to myslela, ale kytky jsou dobrý. Kdo pěstujete, je to fajn, někdy to zkuste. Ještě máte teďka čas, že byste mohli začít. Já doma třeba pěstuju a je to fakt dobrý, nebo mě to strašně baví, takže tak. Teda spíš teďka jenom čekám, než mi to vyroste. Až bude hezky teplo, tak to můžu hodit na balkon. Zatím to mám hezky na parapetech. A svítí mi na to sluníčko, je to strašně hezký. Ještě dneska to musím zalejt. No vidíte. I to se stává. Možná je to lepší než nějaký zvířátko, protože když se o to nestaráte, tak většinou vám umře. Teďka nebudu chtít, jakože nikdo není zodpovědný, jo? Ale je za to větší zodpovědnost, což za tu kytku je taky zodpovědnost, budiš. Ale není to tak tragický, když vám uhyne. Jednoduše. Okej. Okay. Oh, stromky, vidíte. Ještě tady teda pořídíme tohle a tohle. Máme krásný obchod s kytkama, kde jsou spíš stromy a květináče. A po případě hlína. Taky dobrý, proč ne? Kytky by se asi víc hodily. Vím, že to tam mám jako nakreslený, jo, na tom. Jo, tady mám nějakou tabuli. Budíš, tak tady všechno teda koupím. Jo, dvě tabule a můžu si i sednout. Jak já bych si chtěla sednout do nějakého obchoďáku. Jestli jste někdy teďka v poslední době byli v obchoďáku, tak jste mě určitě pochopili. Tady si teda koupíme co? Food si tam zatím nedám, to bych dala až možná sem nakonec. Jedno, ne dvě. Pizza s torty, ježišmarja, zrovna tak dobrý. Smoothie, fuj, to bych si asi nedávala. Snad jednou nebo dvakrát jsem si dávala jakože smoothie, ne jako smoothie, já nevím, jak se to jmenuje, jo, prostě takový to, jak to máte z toho ovoce. A po druhý nebo po třetí, nevím, kolikrát jsem to měla, tak bych si to už asi nepořídila. Kdo to má rád, pardon, ale mě to moc nejelo. Ne, já jsem to chtěla, pizza, já, to pizza je fakt dobrá. Jo, dáme tam pizzu. Takže tady už v obchod nebude. Prostě smůla. Smůla, takže tady kupujeme další věci. Oh, ježišmarja, to je tak kouzelný. Star, ježiši, nebudu vás poslouchat, já si to dělám podle sebe, ne podle vás. A jeden obchod s sídlem už tady sice jeden je, tak budu mít hezky takhle i zmr. Oh, to je hezký, že abych si lidi tak dala pizzu. Znám kluka, který má snad každý den pizzu večer a úplně si říkám, what? Nevím, jestli to znáte, ale já jo. A věřte tomu, není to nic příjemného, když to musíte slyšet. Budíš, tohle kupovat nebudu zatím a jo, já na to nemám. Tak to asi koupím. Víte, co nechápu? Vy si tady koupíte věc za 2200 a v podstatě si koupíte další ty tlačítka, který můžete koupit, ale vlastně v podstatě si nic nekoupíte. Jestli mě chápete. Vlastně utratíte 2200 úplně za něco, co vám jako, jak to říct, vlastně nevynáší. Aha, prostě, aha, bože. Já si teda našetřím těch 2,5, nebo kolik to tam bylo. Šup, vydělávejte, šup. No jo, no.
Ale jdem si koupit teda, teďka bych asi viděla spíš nějaký to oblečení, jo. Dole je celkem fajn mít oblečení, což tady máme, dáme oblečení a pak bychom dali tu elektroniku, aby jsme tady měli jakoby úplně všechno od všeho, jestli mě chápete. Jestli mě chápete, vidíte, i mý zákazníci se mají celkem dobře. Až teďka, předtím moc se jim to nelíbilo. Nevadí. Já budu teda ještě tady něco našetřím a jdem to teda všechno skoupit, aby se měli tu elektroniku. Asi po tomhle, co teďka koupím, tohleto všechno oblečení, to je, jak já bych šla nakupovat, tak bych mohla chvilku asi šetřit, dám si chvilku pauzu takhle od vás, protože už jsem celkem vymluvená, abych našetřila na ten poslední obchod. A tenhle ten prostředek, který by asi chtěl koupit, bohužel. OK, já jsem fakt šetřila lidi, už mám skoro 11 tisíc, nebo spíše mám 11 tisíc. Jdu si teda pořídit poslední obchod, který stojí, jo, OK. Dáme, říkali jsme nějakou tu elektroniku, zase tady máme oblečení. Jo. Dáme elektroniku. A tady máme prostě od všeho něco, ať je tady máme všechny jako vy spokojený ty zákazníky, ať nemusí prostě do dalších pater. Samozřejmě doufám, že v těch dalších patrech bude něco i něco jiného. Teda tohle trošku vypadá, jo, pojď, ale Xbox 5, Xbox, ty byla PS5. To by tak vypadá. Aby byli všichni spokojení a samozřejmě bych byla ráda, kdyby nahoře, jako v tom dalším patře, byly i jiný věci, ještě si teda vezmu těch 3,5, to poslední a pak to asi ukončím, protože si myslím, nebo ještě se tady asi něco otevře za tu oponu, to já uvidíme, to uvidíme, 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 tak ne, dobře, tak to tady všem teda ještě skupím a ještě, jo, tak ještě se vrátím zpátky a ještě si teda koupím za těch 4100 něco, nevím co, ale něco a ho, přesně 400. Vsadím se, že stejně ještě tady máme něco na krajích, jo. Ale to na to teďka nekoukáme, jo, to je jenom kytka, dobrý. Dobře, tak ještě tohle koupím. To je takový to, když si myslíte, že už to jako je bude konec a pak vás to překvapí a vy to prostě chcete koupit. Nevím, jestli to máte, ale já jo. Dobře, tak já tady ještě chvilku teda počkám, chvíli si našetřím a pak se vrhneme na tu místnost a koupíme to všechno. I ty kytky koupíme. Myslím si, že 10 000 by mohlo snad stačit, ale to se dozvíme samozřejmě až za chvilku, protože teďka tady, jo, tak to určitě mi stačit nebude. Budu tady lítat jak ten magor. Kytka, kytka, smutí. Jo, to jsou takový ty, vidíte, tak teoreticky tady se ani nemusím kupovat žádný občerstvení, protože to je tady. Proč mě to nenapadlo dřív, nebo spíše, proč tam nemohlo být napsaný hned dřív? To jsem to nemusela kupovat. Ne, dělám si srandu. To bych koupila i tak, ale... Oh, mně to nevíde, vážně mi to... Fuj, fuj, dobrý. Zachránilo mě to a já jdu teda koupit ty poslední dvě kytky a už bych asi řekla, že to bude vše. A? Ano, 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 prosím, že je to vše. Vypadá to, že asi jo, nebo taky ne. O, to je hezký tyhle ty, jak to říct, odpadky nebo něco takového. Můžu si koupit další, jo, i eskalátory, budiš, tak na to nemám. OK, na to fakt nemám. Já to tady zatím pro dnešek ukončím, protože to stojí fakt hodně a musela bych tady čekat dalších 10 minut, než bych to našetřila. Sice teďka už to bude líp, ale i tak to bude chvíli trvat. OK, doufám, že se vám to líbilo. Snad jsem se trefila s někým, kdo má stejný shop jako já, teda jakože rozmístěný. Pokud ho Ještě jednou. Pokud to máte stejně jako já, tak mi určitě to napište do komentářů. A víte, když už mluvím rychle, tak už se mi motá jazyk. My se vidíme u dalšího videa, takže doufám, že se vám to líbilo. Mějte se krásně a čus.